Zdarec, přátelé. Já vás vítám u dalšího dílu a dneska se podíváme na kempování. Přesně řečeno na kempování, co se týče auta. Koukneme se na to, kolik to tady stojí, jestli je to tady vůbec povolený. Když si vezmete auto, buď osobáka, nebo nějakou malou dodávku, nebo klasicky ten campervan, prostě nějaký obytňák, kam si s tím můžete zajet, jak to tady funguje a na co se máte nebo můžete připravit. Tak, začneme takovým obecným pojmem. Já to nechci úplně tady číst, abych se tady úplně moc nestrapňoval, takže tadyhle v těch místech, tadyhle, takhle, takhle, tak, se teď objeví název toho zákona. Je to takový severský právo na využívání nebo užívání přírody, jedno jak to vezmete. Tohle základní právo umožňuje lidem vlastně kempovat, spát v autě, spát v přírodě, já nevím, můžete si udělat piknik, můžete sbírat vlastně lesní plody. Tohle všechno má ten zákon v sobě, včetně třeba rybaření, co se týče rybaření v moři, bez toho, aniž byste museli mít nějakou, nějakou licenci. Když to shrnu, v podstatě jde o to, že kdekoliv se můžete sebrat a jít kamkoliv jo, v té přírodě. Když to samozřejmě nebudou nějaký chráněné rezervace, kde to bude prostě místní a předpisy a vysloveně samozřejmě zakázan, tak to ne. Každopádně díky tomu z tomu máte mnohem víc možností než třeba u nás v Čechách, protože třeba co se týče konkrétně těch aut, tak vy můžete s tou dodávkou předělanou nebo prostě s tím klasickým obytňákem, tak můžete zajet v podstatě kamkoliv, na jakýkoliv místo, nemyslím tím teda úplně nějaký placený parkoviště ve městě, jo, což je úplně, jako, úplně asi zhovadělost, ale pokud uvidíte nějaký, nějaký místo, nějaký plac, někde třeba u moře, nebo prostě, jo, jako je to třeba tady na tom obrázku. Já jsem teďko překrytý, já se s vámi schovám. Jako je tady, jo, třeba, tak si tady můžete takhle zajet jako bokem a nikdo vám, nikdo vám nic v podstatě neřekne. Obecně tady platí, nevím, jestli je na to předpis, to úplně nevím, to jsem nezjišťoval, ale je takový napsaný asi zřejmě pravidlo, zřejmě, jo. Kam? nemám to ověřen, že na těch frekventovanějších místech byste měli být maximálně 48 hodin, což jsou prostě dva dny. Jo, takže když prostě si najdete nějaký místo, nějaký třeba hlavní silnice, nebo prostě, jo, prostě hodně exponované to místo, tak si tam samozřejmě zastavit můžete, můžete tam i přespat, ale do 48 hodin byste měli tam odsaď mizet. Myslím si, že se nic nestane, když tam budete jako trošku díl, ale asi bych to neriskoval, že jo? taky nemyslím si, že byste jako chtěli někde na jednom místě trávit jako nějakou, nějaký delší čas. To pak nemá úplně význam z mýho pohledu se jezdit jako autem, když byste chtěli být třeba pět na jednom místě. Ale samozřejmě pokud máte nějaký budget volná, a máte třeba na to Norsko, a nevím, měsíc, tak uh, jako beze všeho. Jo, jenom prostě dodržovat nějaký takovýhle ty, ty místní předpisy. Takže spaní v autě je uh, legální. I samozřejmě můžete na nějakých parkovištích, které na to nejsou úplně primárně určen, ale sledujte značen. Uh, pokud tam bude nějaká cedule, tak uh, samozřejmě jakože zákaz, tak samozřejmě ne. taky si dávejte pozor, kam s tím kemprovanem prostě zajedete, protože třeba na Lofotech nebo na tom severu, tak jsme dost často viděli uh, jakoby soukromí cesty. Jo. Máte tady ten zákon, to jako ano, ale pokud je ta cesta soukromá, tak uh, jo, a je to prostě součást nějaký farmy, tak uh, tam prostě budete mít zákaz, jo. Uh, pozor na to pak se můžete vohánět čím chcete, ale je to prostě soukromý pozemek a tam byste prostě jakoby zajíždět vůbec neměli, když tam bude vyloženě, vysloveně tenhle ten to upozornění. Tak, co se týče ostatních věcí, norové jsou dost hákliví na nějakou, řeknu, čistotu nebo prostě ohleduplnost nebo zodpovědnost. Takže obecně prostě zase platí, pokud někam přijedete. Chtěl jsem původně říct: abyste to místo nechali v takovém stavu, v jakém jste ho našli. Což zase po Česku svádí k tomu, že když tam nějaký odpadky budou a někdo na vás přijde, tak typicky že jo, můžete říct: o, to už tady bylo, ne já takhle to teda říkat nebudu. Neměli byste rozhodně nikde nechávat po sobě odpadky. Nebo jakýkoliv jiný prostě znečišťující materiál, nebo prostě věci. Jo? S čím přijedete, s tím taky odjeďte. Pokud tam nějaký odpadek, něco uvidíte, je tady dobrým zvykem na těchhle místech. Nebavím se prostě o veřejných parkovištích, říkám někde třeba na kraji nějakého města nebo tohle, ale někde v přírodě a něco tam uvidíte tak říkám, je tady dobrým zvykem, že se to prostě sebere, hodí se to do nějakého bytla -like, i tašky, nevím, to je jedno a při nejbližší příležitosti se to hodí prostě do kontejnerů, který třeba konkrétně na těch lofotech, tak při těch cestách prostě jsou a jsou odevřený a jsou pro veřejnost a jsou právě na tuhle z ty věci. Jinak, našel jsem vlastně takovou já ani nevím, jestli to je přímo jako... Map. No jako... mapa to je, ale je to prostě nějaká stránka, nějaký web, tadyhle camping.info, kde jsem našel spoustu kempů s hodnoceníma. Je to ta cesta těch oficiálních kempů, jo. Když se na to podíváte, tak jsou tady prostě nějaký, asi pětka je topka, řeknu. Jo, můžete si to tadyhle rozkliknout. Někde máte dokonce i cenu. Jsou tady nějaké nějaký fotečky. Můžete poslat ke přímo do toho kempu nějaký dotaz, prostě provést nějakou třeba před rezervací, nebo prostě info, nebo se tady nahoře vlastně dělá přímo rezervace. Docela dobrý, ale je to ta cesta těch oficiálních. Jo? Já se tady podívám na svý oblíbený lofoty. Jo, tady jich je hodně. Takže jsou to víceméně takový ty známý, jo, taky vidíte, že to je víceméně u těch podél té hlavní cesty nebo u těch hlavních tahů tam uh, v té jižní části toho Norska nebo střední. A můžete si tady prostě jakoby najít. Blbý je, že ne vždycky u všeho ty ceny jakoby jsou. Tohle je cesta samozřejmě, kdy... Um, nevím, kdybyste se měli prostě s malým autem, tak jednou za čas prostě tu sprchu potřebujete, potřebujete doplnit vodu, nebo kdybyste jeli s velkým karavanem. Tyhle ty kempy z pravidla tady v Norsku jsou hodně dobře vybavený i na co se týče jako toho zázemí pro ty karavany. Jo, že vlastně máte kam vypustit špinavou vodu, můžete si natankovat čistou vodu, jo, případně dobít baterky, Uh, jo, jsou tady zpravidla, neříkám, že ve všech, ale zpravidla jsou tam i, je tam možnost prostě uh, vylejt záchod, že jo, a tyhle z ty věci. Pokud ale budete chtít, uh, což předpokládám samozřejmě, si najít nějaký uh, takový neoficiální místa, tak jak bylo už řečeno, můžete si zastavit de facto, de facto, s rozumem samozřejmě, kde chcete. Jo, samozřejmě asi neblokovat cestu do lesa během, jo, nebo nebudu říkat během pracovního týdne nebo něco takového, ale jo, s rozumem, prostě inteligentně těch míst, těch spotů neoficiálních, který nejsou nikde uvedený nebo na nějakých specializovaných webech, tak je tady fakt hafec, jo, nikdo vám nic neřekne. Samozřejmě z mého pohledu třeba, když pojedete na Lofoty tím karavanem, tím velkým autem a pojedete po té hlavní cestě, tadyhle po té, co to je, E6, E10, už si to ani nepamatuju, tyho. No, to, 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 to no to je jedno. Tak jako OK, ale když budete jezdit bokem, tak pro ty, co v Norsku jsou poprvé, tak bacha na to, tady jsou fakt jako šíleně úzký někdy silnice a když jsme byli na Lofotech na Dovče, 14 dní, tak uh, hodně těch karavanů, fakt jako hodně, jsme viděli s evropskými SPZ-kama uh, s uh, poškozeným bokem. Jo? Zrcátka a takovéhle věci úplně běžně. Nebo když tam měli, nedej bože, nějaký stupačky, že jo, tak tohle co to. Opravdu plánujte si tu cestu pečlivě. Dneska máte v Google Mapách možnost si tam dát toho panáčka, že? Jo? takže se mrkněte na to, a než nikam zajedete, jak to tam vypadá. Já vám tady ukážu ještě druhou možnost. Klasicky dáte do Google Map že jo, tadyhle kempy a vyskočí vám nějaký nějaký ty, k tomu se vrátím. Já jsem tady našel s vámi nějaký furoj, camping a když si to rozkliknete... Udělal jsem to kvůli cenám, jo, jenom abyste měl nějakou představu. Tam bylo, tuším, 26 euro, co jsme se nám povedlo na tom na info, na tom, na, tohle, na tom camping info. Tak tam bylo asi 26 euro. Plus minus, co jsem tak koukal, letmo, tak je, jsou ty ceny kolem 22 až třeba 35, někde i 40 euro. Zpravidla je to za místo a auto, jo. Uh, samozřejmě, když budete chtít nějaký stán nebo něco, budete mít malý auto, ty velký kempy mají prostě většinou tuhle tu takovou nějakou stránku, kde si můžete uh, jo, spočítat vlastně ty náklady. Tak. Některý kempy dokonce, když si vyberete dobrý, tak si můžete půjčit i loďku, jít si zachytat, jo? Uh, docela zajímavý. Samozřejmě Ceny jsou norský, takže počítat s tím. Nicméně, zase jako 1600 na naše, plus minus za loď na jeden den. Ale zachytat si, chytit si nějakou tresku z moře, myslím si, že jako, že jako v pohodě. A většinou mívají tyhle z ty kempíky, když mají tu loď, tak možnost i zapučení vlastně toho rybářského vybavení. Jo, takže to jsem jako odskočila, to tady zavřu, jenom vám to ukážu. Dáte si tam prostě klasický car camp. Uh, zajedete si kam chcete, že jo, prohledat. Sakra, co se to stalo? A, no, Tak napíšeme znova. OK. Zajímavý. Hm? Tak to se moc nepovedlo to vůbec nevím, proč se mi to tady děje teda. Ale dobře. Jo. Tak. To se omlouvám tam za chybku. Nejsem tak zdatný úplně v v těch věcech. Takže vám tady vyskočí nějaký věci. Co vám chci ukázat? Um, my, když jsme byli tady na Lofotech, tak jsme byli úžasné místo tady Egumu. A vidíte, že tady není žádný jako ofiko, ofiko camp. Nicméně, uh, Tadyhle je tuším, jo, tadyhle taková, já nevím, co to bylo, jestli to byl radar z druhé světové války nebo něco takového, tam takový zbytek. Dole je a, postavená nově, vlastně já vám to můžu ukázat, že jo. Dole je post, vidíte tahle ty karavany, to není vůbec oficiální jakoby kemp hmm, nebo prostě místo určený pro pro kempování. Na žádné mapě to není, nebo na žádné. Na těch těch velkých mapách na Google mapách nebo ani na tom na tom tom. Pač to nemá že ho to zázemí. Je to jenom takový spot, kterých je tady v Norsku opravdu stovky, možná tisíce. Jo? Takže uh, určitě ty, co mají taky auta, tak uh, si ty cesty plánujou. Takže se k těchto místům na doporučení určitě dostanou. Máte určitě nějaký třeba na Facebooku, nějaké skupiny nebo něco. Jo, Rozhodně se dostanete na místa, které nejsou tolik exponované a jsou nádherné. Třeba konkrétně tady ten egum, jo? tak si to auto zastavíte, prostě koukáte do moře, úžasný. A poblíž toho je vlastně, tadyhle to vypadá takhle, takový budník je tam, mají tam výborný taky donutky, a nebo krásánty, nebo něco takového. Kafičko, jo, Kafíčko, jo je, to, je to, hned, nevím, pár metrů vedle toho parkoviště, že se tam můžete dojít, jsou tady, jsou tady záchody, mají to moc hezky udělan. Co tím chci říct? Chci tím říct, že opravdu v případě, že si chcete najít nějaký místečko, tak můžete. Můžete si tam zaparkovat, zastavit, a nehledejte to na obecných mapách, protože z pravidla to takhle nenajdete. Jo, zase najdete jenom prostě velký kempy, kde máte nějakou budovu, kde máte prostě nějaký zázemí. Tak, odpadky jsme řešili. Další věc, kterou bych chtěl ještě říct ohledně toho, toho práva nebo zákona na to užívání, Tý přírody. Samozřejmě můžete si nechat zastavit někde prostě na nějaký místečku a jít někam na hike. Můžete jít na nějaký zase oficiální, že jo, na nějaký prostě místa, které jsou řeknu instagramový. anebo si můžete zastavit a prostě se jenom tak na blind vydat někam třeba do hor nebo prostě někam do přírody. Samozřejmě v rámci vašich schopností a možností, jo, abyste zase nešli někam uh, do hor a nemusela pro vás letět záchranka ale možný to je a zase platí ty pravidla jak už jsem říkal jo, žádný odpadky pokud možno samozřejmě chápu že když na vás přijde potřeba tak jako OK no, ale snažte se opravdu nechávat tu přírodu jakoby čistou jo. oni fakt si tady té přírody váží a Nemusíme se chovat jako, jako prasata, že jo? No, A co se takovýhleho kempování týče, můžete samozřejmě si postavit i v divočině stan. A když si postavíte stan, tak si budete chtít určitě taky udělat nějakou kávu. Dneska už jsou výborný takový ty plynový vařiče, ty rychlovařiče, z pravidla většinou nebo hodně, hodně tuhle z těch turistů, takového typu, tak ty vařiči plynový mají na tu kartuši, že jo, je to rychlejší, je to čistý, je to v pohodě, ale když si budete chtít udělat oheň, můžete. Nicméně, doporučuju vlastně použít tenhle portál IR, to jsou norové, že jo, počasí to znáte, buď to takhle oficiální, anebo tady mám někde tady. V mobilu, já to takhle jenom pustím. Je to zase ir.no, Tady máte klasický počasí, můžete se podívat, jak bude, že jo? To je jasný, nějaký západní východy, slunce, vítr, bla, bla. A nahoře, tady dle, tam viděli jste to, ten vohníček, tak je zrovna teď aktuálně uh, varování s nějakým doporučením. Jo? Tohle z toho žlutý varování tak je dost, dost častý. Je to vždycky v době, kdy je prostě hezky. Teď už máme asi druhý den prostě fakt nádherně dneska. Takže je takový tuhle z toho doporučení. A když se podíváte i na, na web, tak tady máte i doporučení nebo varování Uh, jakoby jinýho, jinýho typu. Můžete si to tady vyfiltrovat, je to super a určitě to používejte. Uh, proč o tom mluvím? Protože tady, když půjdete do lesa, tak to není jako v Čechách. Jo? Uh, tady opravdu oni třeba ty, ten les nechávají uh, prostě žít si vlastním životem. Je to opravdu, někdy je to až nepochozí prostě, když to řeknu, lidově bordel. Jo, ale ono to tak má být, ta příroda opravdu si tam, co potřebuje, udělá. Vypadá to nádherně, vypadá to luxusně, moc chodit se tam nedá. výma Vyjíma nějaký pěšinky, ale v takovém prostředí rozdělávat oheň, a když je sucho, tak je to fakt jako nebezpečný, protože to blafne. A když to blafne, tak je veliký, ale veliký problém. Z pravidla, když půjdete na nějaký hike, na nějakou stezku, tak nějaký tábořiště najdete s ohništěm, když tam to ohniště bude, super klidně si tam ten vohnínek udělat můžete. Vy si ho můžete udělat kdekoliv mimo ty zóny, které jsou prostě uvedeny v tom, v tom varování. Jo. Ale říkám, ze vší opatrností. Když budete v té žluté zóně, oni to samozřejmě nadsazují, dělají to samozřejmě radši větší ty zóny, ale můžete i v té zóně si ten oheň udělat, ale opravdu na bezpečném místě, to znamená třeba někde na pobřeží, jo, přímo na pláži, nebo já nevím, někde na skále, kde prostě je evidentní, že nic nechytne, tak vám nikdo nic neřekne. Jo, ale vyvarujte se prostě dělání, rozdělávání v ohně někde v lese, prostě v hustým nějakým porostu. Myslím, že to je celkem, to dává logiku, není to nic, nic složitýho, nic těžkého na přemýšlení. No. Tak, to by bylo asi teda všechno. Já když to schrnu, ještě jedna věc, ale fakt jenom rychlosti. Když sem pojedete tím vlastním autem, zjistěte si, já jsem to tady nehledal, co všechno si můžete vzít sebou. Oni vás záleží, kudy přijedete. Jo, jestli přijedete trajektem a přijedete rovnou do Norska, třeba z Dánska trajektem, nebo pojedete přes Švédsko, nebo pojedete vrchem přes Finsko potom může se vám stát, že proběhne nějaká namátková kontrola na hranicích. Jo, uh, víte, jaká je situace teď na Ukrajině? Uh, neříkám, že vás to potkat musí, ale může. Takže opravdu vyvarujte se, vyvarujte se nějakým, uh, nějakých prostě, já nevím, dovozu nějakých prostě zakázaného zboží. Co bych chtěl zmínit, tak jsou brambory, prostě nás nevoste sem brambory, pokud sem pojedete, já vím, že to, přijde, že to je vtipný, ale fakt ne, pokud sem pojedete, prostě v nějakém, neberte si brambory, ano, je to velký průser, oni tady mají opravdu na to speciální prostě na to zákaz, nevím proč, jestli to je kvůli místním prostě odrůdám, nebo jo, nevím, nebo kvůli nějakým plísním, nevím, netuším, každopádně brambory určitě ne alkoholu, jenom to, co je povoleno. Je tady 200 cigaret povoleno, to znamená jeden karton, pokud kouříte. Uh, jo, tuhle to si prostudujte a hlavně pozor na nějaký zbraně. Jo? Můžete se podívat na moje video Průšvih, uh, kde jsem si objednal prostě takový zavírací nožík z Číny a jak jsem dopadl, jo stálo mi to 10 000 noků. Takže pozor na to pokud pojedete třeba přes Švédsko, myslím, že ve Švédsku jsou zakázaný i pepřový spreje a tyhle věci, takže to si opravdu prostudujte, není to úplně jako, v Čechách, jo? že si vezmete nějakou plynovku s sebou, dva pepřáky, teleskop, mačetu, já nevím co všechno, maskáče a budete si připadat, že jdete prostě jako do divočiny. Jo? Jako připadat si jak můžete, ale jenom do té doby, než vás někdo chytí, protože pak budete mít veliký problém. Takže tak, no, tím jako nechci někoho strašit nebo tohle, ale opravdu berte to s rozumem. Jo A když už si, no, nebudu nic říkat, snad máte rozum. Že? Takže když to schrnu. Uh, kempovat, uh, spát v autě, i ve obyčejném autě, nemusí být prostě nějak uh, upravený. Uh, tady můžete, i na parkovišti. Mm, jo, maximálně na frekventovaných místech dva, dva dny. Uh, když budete mimo civilizaci, v horách, někde prostě na nějaký cestě, na nějakým hezkým spotu, tak tam můžete být i Co se týče ohně, můžete si rozdělat oheň na nebo kdekoliv, když to řeknu takhle, pokud nejste v zóně nějakého tady varování, jako je třeba tady v Tonheimu teďko, aktuálně. Využít k tomu můžete tady ir.no, kde se, nebo si to stáhněte do mobilu, kde se všechno dozvíte. Ideální teda vůbec někde v nějakých takových lesích, prostě ten oheň úplně odevřený, jako nerozdělávat, jo, kempovat prostě v rámci nějakých nějakých rozumových schopností a dovedností vašich, teda uh, být inteligentní, nezanechávat nikde odpadky, uh, nedělat obecně prostě nějaký bordel, jinak co se týče ještě toho kempování, měli byste být minimálně 150 metrů, myslím, od uh, obytného nějakého, nebo od soukromého pozemku, jo, uh, to jsem zapomněl říct. No, a to by bylo asi všechno. Uh, myslím si, že Norsko určitě stojí za návštěvu i touhle cestou. Nemusíte sem letět a půjčovat si auta. Uh, můžete přijet vlastním. Uh, pokud sem autem pojedete, jsem si víc než jistý, nebo nemusíte jenom autem, že jo? Pokud sem prostě pojedete, jsem si víc než jistý, že to Norsko si zamilujete a že se sem budete chtít vrátit. Takže určitě doporučuju. Nemusíte se bát, co se týče zázemí pro velké auta. Říkám, v těch velkých kempech i na benzínkách jo, máte dost často uh, možnosti vypuštění, napuštění uh, vody, špinavý, čistý, uh, nabití si toho, té baterky. Na každý skoro benzínce si můžete i dofognout pneumatiky a tak dále. Opravdu oni to tady mají jako vymakan, co se týče tohohle z toho. Spotu jsou tady stovky, možná tisíce. Uh, oficiálních kempů taky. Cena 20, řeknu, ať to, ať to, 20 až třeba 50 euro, nevím, uh, za noc, uh, ale uh, můžete tam taky uh, trávit vlastně jenom jakoby jeden den, když to řeknu. Nebudu, jo, jakoby jeden, jednu noc, když to, oni vám to stejně naučtu, jakoby jednu noc, ale, ale nemusíte se tam zdržovat a můžete zase si vyrazit v klidu do divočiny, až si uděláte, uh, co potřebujete na autě. Takže tak, mějte se krásně, přeji vám zbytek dne, týdne, měsíce a roku a zase někdy. Čáko.